vhlédnout do rozestavěné budovy nového divadla mohlo celkem 150 Plzeňanů, kteří měli to štěstí a včas se zaregistrovali na prohlídku. Pokud jste mezi nimi nebyli, nemusíte zoufat. S námi se tam teď můžete podívat i vy. O prohlídky byl obrovský zájem. Původně měly být pouze v sobotu, ale nakonec proběhly i v neděli. Tamhle třeba vidíte, jak to není ten rám, tak tam je vchod pro zaměstnance. Mně se to moc líbí, je to monumentální stavba, plná skvělé technologie, já si myslím, že se máme na co těšit. Hrubou stavbu divadelní i provozní budovy a také vedlejší parkovací dům si nakonec přišlo prohlédnout 150 zájemců. Odborný výklad zajišťoval koordinátor stavby Jaroslav Mähler, některé skupiny doprovázel také technický náměstek primátora Petr Rund. Prošli jsme celou budovu, mohli vidět celé technické zázemí, administrativní budovu, jeviště, hlediště. Dokončení stavby je plánované na duben až květen příštího roku. Nyní je hotová celá hrubá stavba divadelní a provozní budovy a staví se pětipodlažní parkovací dům. Pokud byste se do rozestavěného divadla chtěli podívat, budete mít ještě příležitost. Zkusíme ještě do konce roku nabídnout nějaký termín a ještě na jaře bychom chtěli v březnu před tím samotným otevřením, aby občané měli možnost vidět, v jakém stavu ta budova se nachází. Novostavba za zhruba 860 milionů korun nahradí od září 2014 nevyhovující objekt komorního divadla. Zastupitelstvo města Plzně schválilo rekonstrukci divadelních teras a vypsání veřejné zakázky. Ten prostor není v současné době příliš hezký, takže si rekonstrukci zaslouží sám o sobě, ale současně to bude taková krásná tečka za naším sadovým okruhem, který je skvostný a který všichni obdivují. Město s rekonstrukcí teras začne pouze v případě, že získá dotaci z evropských fondů. Rozpočtové náklady byly zatím vyčísleny na více než 50 milionů korun. Součástí stavby bude také provedení betonové plochy základu pomníku generála Petna. Opravy se dočká také lokalita Plzeňanům dobře známá jako U Zvonu. Rekonstrukcí tu projdou tramvajové koleje, komunikace, chodníky i plochy se zelení. Její realizace vyjde zhruba na 120 milionů korun a začít by měla nejpozději začátkem roku 2014. Rekonstrukce je naplánovaná až do roku 2015 a my se budeme snažit maximálně urychlit, tak aby ten zásah do dopravy ve městě byl co minimální. V době oprav bude fungovat náhradní autobusová doprava. Řidiči budou odkláněni jinou trasou. Úplné uzavírky budou pouze na několik dní v tom roce. Bude vedena autobusová náhradní doprava a jinak standardně ta lokalita bude průjezdná tramvají, ale v době výměny kolejí, tak budeme volit jinou alternativní náhradní dopravu. Oslavy vzniku republiky budou letos v Plzni trvat dva dny. Začnou v neděli 27. října 28-kilometrovým pochodem a skončí slavnostním ohňostrojem v 19 hodin 28. října na náměstí republiky. Oslavy jsou dvoudenní, protože slavíme velké výročí, je to 95. výročí od založení Československa. Každoročně připravujeme otevřené turistické cíle, buď za symbolických 28 korun, nebo některé i zdarma, a v každém roce se snažíme připravit něco nového. V bohatém programu oslav si vybere každý. Bych určitě ráda pozvala na 28. října na jízdy historickou tramvají děti na loutková představení do měšťanské besedy, do všech turistických cílů, které budou za 28 korun nebo zdarma, do nově zrekonstruované staré synagogy, kam židovská obec nám umožnila přístup. I tato prohlídka bude komentovaná a dále budou komentované prohlídky radnice, měšťanské besedy, losových interiérů. Takže to jsou určitě taková velká lákadla. Samozřejmě takovou tečkou a takovým vyvrcholením oslav bude lampionový průvod světel, který se vydá zhruba v 6:30 z náměstí Tomáše Garrigua Masaryka přes Klatovskou třídu a jsme Novy Sady na náměstí republiky. Tady chystáme jedno takové velké překvapení. Katedrála bude nasvícená v trikoloře nebo v barvách státní vlajky a paní Urbanová zaspívá státní hymnu. Informace o programu oslav se dozvíte na stránkách města Plzně. Plzeňské divadlo Alfa si pro své malé diváky připravilo novou inscenaci na známé téma. Hra o tesánek, kterou autor Vítek Peřina umístil do současnosti, nabízí jako bonus rafinované stavební i scénické efekty.
Do letošního ročníku plzeňského poháru, který je určen pro mladé nadějné gymnastky, se přihlásilo 91 závodnic. Klání, jehož každoročním pořadatelem je sportovní klub Slavia SK Rapid, se uskutečnilo ve sportovní hale tělovýchovné jednoty Slavoj Plzeň. Pořad Plzeň v kostce zakončíme třetím dílem našeho seriálu o perlách archivu města Plzně a tentokrát si povíme více o městském znaku. Městský znak se v historii velmi čile proměňoval. Například na počátku 15. století to byl jen červený štít se stříbrnou chrticí. K ní se postupem času přidávaly další a další figury. Konečnou podobu dostal znak 1. prosince roku 1578, kdy městský znak Plzni potvrdil papež Řehoř 13. Toto privilegium udělil městu Plzně jako odměnu za jeho katolizační snahy a vlastně v konečné fázi je zde kodifikován statut, jak současný městský znak vypadá. Papež uznal všechny části doposud používaného znaku a ještě navíc nějaké přidal, například anděla jako štítonoše, tři zlaté pahorky, na kterých je zlatý kříž, s latinským nápisem, který v překladu znamená v tomto znamení zvítězíš. Znakové bréve, jak se listina potvrzující městský znak jmenuje, je součástí sbírek archivu města Plzně. Tato listina je samozřejmě velmi vzácná, je v současné době restaurovaná, takže běžně se příliš neprezentuje. Samozřejmě při význačných příležitostech, případně i při dní otevřených dveří, je možné toto privilegium také samozřejmě veřejnosti za určitých bezpečnostních opatřeních předložit, ukázat. Jinak samozřejmě je také v různých podobách publikováno v různých publikacích a podobně. Dnešní díl seriálu je u konce. Už nyní vám ale můžu prozradit, že příští díl věnujeme povídání o Janu Sladkém Kozinovi.